Vítejte u průvodce instalací vašeho nového systému SpotTune. Začněme s montáží a nastavením reproduktorů. Zvolte vhodnou pozici reproduktoru na napájecí liště tak, aby mířil správným směrem. Neměli byste překonávat žádný odpor. Ve správné pozici reproduktor zaaretujte. Bílá kontrolka signalizuje bootování reproduktoru. Poté reproduktor automaticky přejde do režimu párování, indikovaného blikající zelenou kontrolkou. Integrovaná anténa se nachází na boku pod logem SpotTune. Pro optimální kvalitu příjmu natočte reproduktor vždy touto stranou směrem k místu, kde bude umístěn vysílač. Otočným voličem můžete nastavit, ze které fáze bude reproduktor napájen. Tlačítky na horní straně máte možnost reproduktor přiřadit k zóně 1 nebo 2. Můžete zde také znovu aktivovat párovací režim. Podívejme se nyní na nastavení vysílače. Nejprve našroubujte vysílací antény. Pevně je utáhněte a nasměrujte vzhůru a mírně do stran. Po připojení napájecího zdroje začne vysílač automaticky bootovat. Následně se spustí vyhledávání dostupných reproduktorů. Po úspěšném spárování svítí na reproduktorech trvale zelená kontrolka. Nyní zvolte zdroj hudby, Bluetooth, USB, Cloud nebo AUX. K volbě použijte levé dolní tlačítko. Levým horním tlačítkem zvolte požadované zóny. Váš systém SpotTune je tímto kompletně nastaven a připraven k použití. V případě jakýchkoliv dotazů nás prosím neváhejte kontaktovat. Děkujeme za pozornost.